Dlouhá léta v tichosti chátrala a byla spíše ostudou než něčím, na co by místní mohli být právem hrdí. Temné období je naštěstí definitivně pryč. Hvězdárna a planetárium ve Ždánicích na Hodonínsku je teď výstavním klenotem tohoto jihomoravského městečka se zhruba 2,5 tisíci obyvateli. Cesta k vysněnému cíli přitom nebyla pro Ždánické vůbec jednoduchá. Historie hvězdárny se začala psát okolo roku 1958, kdy místní začali budovat v takzvané akci Z. Po dokončení pak sloužila hvězdárna svému účelu zhruba až do roku 2000. Období, které následovalo, bylo ale pro místní hořkou ukázkou toho, jak se z něčeho, co skvěle funguje, postupně stávají trosky. Protože to nebyl majetek města, byl to majetek továrny, která se zprivatizovala, tím vlastně přišla i hvězdárna do další privatizace a bylo tady několik nájemců. Měli jsme tady sklady mouky, pak to vzal další lidé, kteří z toho chtěli udělat továrnu na štěpky a topit tady štěpkama. Byty nebo bydlení pro nepřizpůsobivé. První paprsky naděje na záchranu kdysi vyhlášené hvězdárny, kterou v minulosti navštěvovala i tak známá jména tuzemské astronomie jako Jiří Grigar nebo Jiří Dušek, začaly svítat teprve nedávno. V roce prakticky 2016 jsme pomocí právníků šikovných od pražských věřitelů toho posledního majitele koupili za 44 milionů a tím se dostala pod město a město se postupně snažilo každým rokem ji nějak přestavovat, zvelebovat do dnešní podoby, i když je zde potřeba ještě dokončit některé věci. Hvězdárna byla bez vody, bez elektřiny, bez plynu, čili to byly první věci, potom jsme museli udělat nová okna, dveře a začít ten interiér úplně rozbourávat a přestavovat. Do zvelebení hvězdárny a planetária město ze svého rozpočtu postupně investovalo zhruba 10 milionů korun. Opravy se tak dočkala nejen budova, ale došlo i na pořízení moderního vybavení. Hlavní dalekohled, kterým se večer díváme po nebi, má průměr 40 cm a i když je to dalekohled, který ještě není definitivní tady na hvězdárně, tak umožňuje koukání prostě na různé hvězdokupy, mlhoviny a další věci. Stojí to za to. To ostatně platí i o návštěvě planetária, které je neodmyslitelnou součástí hvězdárny. Je to samozřejmě moderní planetárium. Je to planetárium něco jako hodně dobrý datový projektor, který umožňuje fulldomovou projekci a umožňuje mnohem víc věcí, než uměl planetária dřív, která pouze promítala hvězdičky. To naše planetárium vám umožní cestovat po vesmíru a doletět buď to třeba k nějaké planetě a podívat se na Saturna i z prstenci a na Jupiterovy měsíce zblízka, nebo můžete doletět až velmi daleko k planetární mlhovině Klíře třeba podívat se, jak vypadá z druhé strany a podobně, což dřívější typy planetárií neumožňovaly. Hvězdárnu ve Ždánicích, která nese pojmenování po svém zakladateli Oldřichu Kotíkovi, kromě zájemců z řad veřejnosti využívají například i studenti z Masarykovy univerzity v Brně a svou bohatou základnu tu má i amatérský astronomický kroužek. Každého, kdo teď hvězdárnu ve Ždánicích navštíví, musí nutně napadnout jediné. Je dobře, že jí město dokázalo vzkřísit z popela. Víceméně byla to srdeční záležitost mnoha ždánických občanů, kteří se podíleli na té výstavbě té hvězdárny a město to chtělo zase nějakým způsobem vrátit zpět těm občanům tak, aby to sloužilo prostě všem.